Takže čuste frajeři a vítejte zpátky u Unturned. Oh yeah. Tady mám svůj krásný Safari Jeep, nebo co to vlastně je. A jedeme se podívat na nové město. Chtěl jsem vám ho ukázat, takže snad se vám to bude líbit. 832 GB. To asi nebyly gigabajty, nevadí. A tamhle už na nás čeká z Brusu nové město. Sice většina z vás už ho zná, ale tak stejně ho s váma chci projít a tohle si nechat tady, vzít si kladivo. Co ty? Ok, jdem se podívat. Co tohle město skrývá? Bum, bum, headshot. Paráda. Takže co mám tady? Polívku, výborně, tu chci, zkažený mlíko nechci, čokoládu si vezmu, juice si vezmu, tamhle je zkažený juice a tady zkažený mlíko nechcem. Děkujem, nechcem. Další zkažená voda. Každopádně, tady v tom městě máme policii, nejsem si jistý, jestli tohle to byly v jiných městech taky. Se mrknem, náboje berem. Máme nějaký dobrý hipster počítač, pistoli a nějaký další obušky. Začíná mít žízeň, koukám, to nebylo v plánu. Tak pojďte, pojďte na mě, bráchové. Já, výborně. Já se jenom rychle napiju. Aha, já ji mám prázdnou, tak to je špatný. Co chceš, doktore? Doktore, lehni si na zem, seš nemocnej. Ty bys to měl vědět nejvíc, že můžeš zůstat na zemi, když seš nemocnej. Co seš to za doktora? Tak jo, tady máme mít maso. Ano, plátek masa hned na pultu. To už musí být plesnivý. Tady další maso, já ho každopádně teďka nechci. Ale vy si ho rozhodně seberte, protože pak, když si uděláte oheň, tak si ho můžete uvařit a je to dobrý zdroj energie. To je, kuchaři. Umíš si ruce a ty běž učit do školy. Vypadla z tebe baseballka. To se cení. Tady si můžete naplnit benzín v těchto z těch nádržích. Nebo tady taky. To je jedno kde. Tady máme nějaký bankomat. Z toho si nevytluču prachy, bohužel. A máme tady i kanistry, batoh. Dokonce dva. Dva kanistry a dva batohy. Taký žebřík. Schválně, jestli budeme moc vyšplat. Čeká. Ty potvoro jedno. Ty... Pojď sem. Nikdo se tě neptal, Johnny. A hustý, dostal jsem se na střechu. Tak a tady jsem snad úplně bezpečí. Teď se dostaneme na nádrž, hup. Super. Ne, potřebuji teď vážně, potřebuji si nejdřív doplnit zdraví. Takže si jdu doplnit kantínu. To je doplňovací láhev pro ty, co nevědí. To můžete najít anebo i vycraftit. Potřebujete k tomu konzervu a jednu láhev vody, pokud se nepletu. Sakra, zombíci, aspoň na té pláži, když mám dovolenou, byste mě mohli nechat bejt, ne? Díky, díky, trochu soukromí, prosím, tak, výborně. Tak se napiju, zaženu žízeň, zaženu hlad, radioaktivita mě tak netrápí, ta není tak hrozná. Dneska jsem tu bohužel bez kamarádů, ale možná zítra bude video s kamarády. Tak pokud o to máte zájem, dejte vědět do komentářů. Já si myslím, že to byl velký úspěch a že to byla strašná sranda, když jsme hráli všichni. Dobrý, tak to by bylo. Tohle, teď se najím trošku. Op, op, op. Tak, dobrý. Já tam mám snad ještě zeleninu, tady, fresh cabbage. Tak, ještě se žeru asi jeden a budeme moci jít objevovat tohle nový městečko. Nemůžu, pojď sem, kam zmizeli. Já měl jenom jeden, sakra. A tak to je problém. Malinký. Nevadí, nevadí. Tak nějaký jídlo najdem snad časem. Já jdu prohledávat ty baráky, aby jsem vám všechno tady ukázal. Golfová hůl, batoh, pistol. Další golfová hůl. No tak co děláš v té posteli? Golfový hole nepatří do postele, no tak, kámo. OK, co máme tady? Tyjo. To je dobrý, ale tohle bych chtěl doma taky. Vanu a vedle hned televizi. A v té vaně
Mrkev. Schnilou, výborně. OK, tři televize v jednom baráku, ne? Jo, na každé, čtyři dokonce. OK, tady někdo má rád televizi. To je, pacem. Nikdo se tě neptal, zombíku. Kde se tady objevil? Přísahám bohu, ty umíš teleport normálně. Pane bože. OK, co máme tady? Baseballku, nějakou tajnou místnost? Bohužel ne. Škoda. Vezmu si notýsek a napíšeme tady... Jo, dáme ho sem. A napíšem tam. Miluju moje odběratele. A všem vám děkuji za like a odběr a veškerou podporu, kterou čárka, kterou mi dáváte. Děkuju vám. A zůstane to na téhle zdi navždy. Jako památka. To je tady další golfová hůl schovaná za postelí. No man. What the fuck? Tak pojďte. Ale no tak, se vždycky zastavíte. Pojď sem, Skotlande. Další baseballka, co máme tady? Oblečení to mám, tady je klot. Ten rozhodně sbírejte, z toho si děláte bandáže a ty vám pomůžou se zdravím. Sakra, kde jste? Nedáš si pokoj? Víš, že mi ta vomáčka od tebe nechutnala. Sakra, už zase se teleportuješ, zase se teleportuješ. Bože můj. Tady to vypadá na poštu nějakou, takže tady beru hřebíky. Tady jsou tyhle ty matičky, nebo co to je. A tady máme, co to je. Světlo, to se vždycky hodí. Další světlo. Zásobníky nechci. Další světlo, pane bože, kolik tady je těch světel. A tady nějaký zoom. Red dot sight, ten už mám. Tady máme hřbitov, bože, hej, tak to je hustý. Wop, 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 wop. Odpočívej v pokoji a tady brokovnice, kdyby náhodou vstala. OK, to je hezký hřbitov, to se mi líbí. Ahoj, taky tady obdivuješ mrtvoly, jo, ohoda. Tak bych tady měl přidělat jeden hrobeček za tyhle všechny mrtvoly, co jsem tady pozabíjel. Zatím se mi to městečko líbí, je velký, prostorný, má hodně nových věcí, op, ale no tak, chodíš nějak křivě. No, tak, hodnej. Headshot! Tak, výborně. Tyjo, tady je hrníčků a pic. Můj pokoj. Můj pokoj, tady ten. Wow, tady ten můj pokoj, jo. Dva monitory na sobě, pod tím počítač, hromada pici a plno flašek od pití a židle. A vedle náboje, ano, to je můj pokoj. Cold, nechci, děkuju. OK, tak to byl můj barák. O, tady jsou náhrobky další, výborně. Revolver, Magnum, výborně. O, no tak, dej si pohov, tady to není farma. Výborně. Tak. Ještě něco zajímavého. Sailor, ne, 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 nechcem. A čokoláda, výborně, tu berem. Op. Pane hasič, máte něco s helmou? A, to si děláte srandu, že v tom byl jenom jeden náboj. O, můj bože. Proto nepoužívám pistole, protože jsou k ničemu. Prostě jednou kladivem do hlavy a je to. No, klot berem. Jinak nic zajímavého tady není. V téhle budově. O, oni si dávají pusinky. O! Dobře, já jsem nechtěl další pusinku, jen tak pro informaci. Máš za to, tvoje přítelkyně mě kousla. Máš si ji víc hlídat. Říkám ti to pořád. Bobe. Zvyšuje se mi radiace, pomalu, ale jistě. Tady máme zase hromadu... O, další světlo, výborně. Máme tady hromadu seker? Ne, jenom jednu, výborně. Tohle je největší město v celý hře snad. A taky je v něm nejvíc zombíků. Takže co mě napadá? Ty vole, odkud furt lezete? Máte přestávku. Tak, výborně. Co mě napadá je,
že tady z toho uděláme z téhle stanice hasičský, uděláme trochu diskotéku, takže tohle to jde sem, tohle to jde sem. O, hned to má lepší barvy, Moje, přišel bych sem na dýzu, tady to dám sem, to už máme, ou, tamhle moje ošaluje. Tak, věřím, že mám ještě nějaký, rod flare, ta bude snad kouřit, věřím, takže, op, no, trošku prská, dobře, no. No, to je asi všechno, že jo. A jo, víc toho nemám, sorry lidi. Takže teďka jdem trsat. A da. Dobrý. Tak jo, tak jsme si zatancovali, omrkneme ještě budovu mechanika. Uej, benzín. Světlo, se hodí, když máte generátor, to tady je benzínu. Já zrovna nechci. Mám nějaká čapka na bedně. String, berem. Kladívko, co chceš, Skotlande. Tak. Ale tady nějaký hřiště nebo co. Sakra, furt slyším zombíky za mnou. Tak co máme tady? A tady už jsme byli, ne? Uuu, mě nekousneš, ty vole. Před chvilkou jsem tě zabil bráchu, jak bys mohl zůstat mrtvý. No, a to bude asi všechno v tomhle městečku. Prohledali jsme ho, si myslím, docela zajímavý to bylo, takový poučný, lampička, mrkev, všechno, no nic zajímavého. Ale najdete tady hromadu užitečných itemů, jak jste viděli, benzín, sekery a tak dále. Rozhodně vám to pomůže nastartovat a potom už jenom vezmete sekeru a jdete sekat stromy a můžete stavět. Takže se koukneme ještě sem nahoru. Třeba tam něco bude, kromě zombíka. Vidíte. Sandbags, vesta pro vás a náboje. Vám všechno pomůže. V boji se zombíkama, takže to jsme si prohlídli nový město. Doufám, že se vám prohlídka líbila, že nebyla moc nudná. A teďka jdeme, ani nevím, jdem si dát toasty. Zkusím najít moji základnu nebo něco zajímavého, ještě pozabijeme pár zombíků a pak uvidíme. Oh yeah, jedeme. Nic tady není. A tamhle je místečko, který chci prohledat. Loď. A mi mohlo být něco zajímavého. Look at my horse. My horse is amazing. Další důležitá věc. Velká základna. Já nevím, proč chci prohledat loď. Tam je to nebezpečnější. Asi proto. Slyším zombika. Oh yeah. No, dneska je to takový klidný. Nic mě nezabíjí, neumírám na hlad. Wow. Wow, ne, do vody, ne, díky. Řekl jsem klidný. Pane kuchař. Tak, brzdit. A, vyčapaný. Tak, ty pojď pro hetku. Tak, hodnej. Super, takže tady máme tady to. Tady už to všichni znáte, víceméně hádám pocem. Oh shit. Doktore, co jsem ti řekl o té hlavě? Tak. Oh, krev všude. Ohoho. Počkej, vydrž. Tak. Jdeme vyzkoušet tohle zlatíčko. Já mám zrovna náboje v baráku, no, tak si z toho asi moc nezastřílíme. Bam. Hedgehog. Oh yeah, procese. Co, ty chceš bitku? Pořád? Ne, už ne, jsi to rozmyslel? Paráda. Tak, ještě mariňák. Wow. Paráda, tak tady je tak trochu mrtvo. If you know what I mean. Další žebřík, výborně, batohy. Další notýsek. Berem. A mačeta, tu nechceme. Kolik mám ještě nábojů? Ještě 7. Kdybyste nevěděli, tak to se vám ukazuje v pravém horním rohu.
Tady to vypadá v pohodě. A taky ty postele, baterka, tam něco je ještě. Sekírka. Tu nepotřebujeme, ale. Malem jsem se zlomil nohu. To by nebylo dobrý. Bereme, žrádlo. Mám štěstí. Jak nemůžu? Vypít tu kolu. A ráda, miluju kolu. Ale neměli byste ji pít. Ničí vám to zdraví. Ale tak to je každýho věc, já to taky chlastám pořád. Tak jo, další světlo, výborně. AKčko. I z náboje. OK, tak to bylo Unturned, pátá část. Doufám, že jste si prohlídku města užili, tak jako já. Byla to sranda, i když taková i klid. Zombíci nám moc nedávali přes hubu, takže vám děkuji za zhlédnutí videa. Nezapomeň. Píšu jak retard, čo? Nezapomeň. Ej. Nej. Te dát like a odběr. Moc si toho vážím, takže vám děkuju. A uvidíme se brzo. Zatím. Čusté frajeři. Bam.